26. září 2018 se v Trutnovských lesích konala akce Do lesa s lesníkem, kterou po celé republice každoročně organizuje nadace Dřevo pro život. Celá akce probíhala v dopoledních hodinách v okolí Trutnovské lesnické akademie, která se podílela na její organizaci. V Trutnově jsme po druhé. Letos akce se nám loni osvědčila, žáci mají veliký zájem o tu akci a učitelé také. Cílem této akce je vlastně, aby jsme ukázali těm dětem práci lesníka od zalesnění až potom dospělý porost, co se vlastně s tím lesem děje v průběhu toho jeho vývoje. Akce se zúčastnili žáci ze základní školy z Mladých Buků, Žacléře a Svobody nad Úpou a byl pro ně připraven pestrý program. Na začátek byli dětem představeni studenti, jejich průvodci, jednotlivá stanoviště a poté, co byly děti rozděleny do 6 skupin, se mohly vydat na cestu. Čekalo je celkem 6 stanovišť, která byla seřazena podle práce lesníka od jejich úplných začátků až po poslední činnosti. Hned na první zastávce je čekala sadba stromků, ale i ukázka toho, jak lesník pracuje přímo na stromě při sběru šišek, což bylo pro děti určitě zajímavé. Druhé stanoviště se věnovalo výchově lesa. Zde děti poznávaly lisy stromů a vyzkoušely si, jaké to je být takovým rostoucím stromem. Když se děti zastavily po třetí, čekalo na ně měření stromů. Čtvrté stanoviště svým programem obsáhlo těžební činnost. Další zastávkou byla kreativní dílna, ze které si děti odnesly vlastní výrobek a také nové vědomosti o včelařství. Nakonec pro ně bylo připraveno zajímavé stanoviště věnující se myslivosti a péči o zvěř, kde se mohli dozvědět například to, jak probíhá vábení jelenů. My akce pro děti děláme velmi často tady na naší škole. Máme tady dokonce zavedený předmět lesní pedagogika, kde v rámci toho se učí na teoretické a pak se hlavně učí s tou mládeží pracovat. To je docela složitý, že s těma dětma. Této akce se zúčastňujeme z toho důvodu, že bychom rádi, aby děti nebo mladá generace měla povědomí o lesním hospodářství, o lesním provozu, aby to trošku vyvážilo tu mediální masáž ekologických organizací, které v lidech bohužel vyvolávají pocit, že pokud se využívá dřevo, tak se poškozuje životní prostředí. A pak je pravdou, dřevo je jediná obnovitelná surovina, je to lepší, než používat plasty a byli bychom rádi, aby si tohleto lidi uvědomili a aby i poznali teda to lesní hospodářství z toho pohledu našeho, aby bylo dřevo, tak se v tomhle se musí hospodařit. To byla tato akce z pohledu organizátorů. Jak to ovšem hodnotí učitel, který se na takovou akci přijede se svými žáky podívat? Si myslím, že určitě přínos to má. Podobné učivo nyní probíráme v přírodovědě, takže se mi to báječně hodí. Jednak vždycky to, co se prakticky jako vidí nebo co si můžou sami vyzkoušet, projít, prohlédnout, tak z toho si asi nejvíc zapamatují. Také mě zajímá, jak se akce líbila právě dětem, pro které byla připravená. Byla to tady moc hezký. Je to docela zábava tady, je to tady krásný, mám rád přírodu a bavilo mě teďka sázet stromečky a teďka se docela těším na to lezení stromů. Jo, mně se to tady taky docela dost líbilo.